Elektrárna Tušimice skupiny ČES již tradičně koncem roku hostila studenty z Elektrotechnické fakulty Západočeské univerzity v Plzni, kteří zde každý rok absolvují takzvanou blokovou výuku. Poprvé se zde sešli již v roce 1981 a smyslem této zajímavé formy výuky je, aby se všichni blízce seznámili s tím, co je čeká, pokud zvolí cestu elektroenergetiky. My to bereme jako, že nejenom, že je to výuka nových našich potenciálních i zaměstnanců, ale že to je něco, co rozšiřuje výuku vysokoškoláků. Už máme zkušenost, několik absolventů už tady pracuje a tušíme, že i další přijdou. Pro elektrárny se pak jedná o perspektivní formu výchovy kvalifikované mladé pracovní síly. Máme asistentské místa, kde se vysokoškoláci po škole, rovnou po škole, zúčastní nějakého dvouletého cyklu, kdy se připravují na nějakou pozici, ať už provozní, nebo v ranních směnách. Studenti během blokové výuky absolvují jak teoretickou část, tak část praktickou, při které se podívají přímo do provozu, kde je místní odborníci seznámí s technikou, bezpečností a postupy v práci. Fakulta si blokovou výuku nemůže vynachválit. My pokračujeme plynule ve spolupráci s tím ČESem a jsme samozřejmě rádi, že to můžeme dělat, protože to je součástí našeho vzdělávacího programu. My jsme byli vždycky zaměřeni spíš do takového praktického využití, do aplikační formy, to, co se naučí, tak aby prostě věděli, že k něčemu je mohli využít v praxi jako studenti. Tak já určitě předpokládám, že se tady dozvím spoustu zajímavých informací a případně bych tady rád třeba i v budoucnu pracoval. Energetika je pro mě perspektivní obor do budoucna.